přeji hezké odpoledne i za mě. Mé jméno je Vojtěch Panoš, mám produktově na starosti zejména softwarové produkty a IoT produkty. A v souvislosti s tím, že mám nějakou znalost softwaru, nějakého, řekněme, i třeba modelování a tak dále, a vzhledem k tomu, že jsme dostali nějakou poptávku po nějakých krabičkách pro umístění nějakých triple play FTTH optických receiverů, tak jsem dostal na starosti nějaké vyhotovení fyzických prototypů takových krabiček. Na začátku tak jsme tvořili modely s tím, že model nějaké elektronické podobě tak je velmi těžce laditelný, velmi složité úpravy se tam dělají bez toho, aniž byste to měli opravdu v ruce. Čili jsme pokročili vlastně k tomu, že jsme se rozhodli zakoupit 3D tiskárnu a nějakým způsobem vyhotovit fyzický prototyp. Od toho návrhu vlastně tak nás dělalo opravdu jenom zakoupení tiskárny, od dodání tiskárny po tisk prvního prototypu, tak to trvalo několik hodin a během těch několika hodin tak vznikl nějaký takovýhle prototyp, což je vlastně jeden z prvních prototypů krabičky, kterou vidíte tady znázorněnou v takzvaném sliceru, který slouží pro tvoření povelů pro 3D tiskárnu. Díky tomu, že jsme vytiskli přímo ten fyzický model, tak jsme měli možnost vyzkoušet osazení například tím aktivním prvkem nebo tím receiverem tu krabičku. Měli jsme možnost tam dát i nějaké ty optické komponenty a vychytat tam nějaké mouchy, které tam byly. Mimo jiné, tak i ten optický receiver tvoří například nějaké teplo, čili první prototyp tak byl bez větrání. Následně tak jsme vytiskli nějaké prototypy, které měly odvětrávání. Tím pádem tak se snížila teplota v oblasti té krabičky. Takže to fyzické provedení tak opravdu udělalo velký kus práce a i zákazník sám, který vlastně zadal tento projekt, tak měl možnost k tomu říct nějaké své připomínky, případně i fyzicky upravit tu krabičku tak, aby my jsme měli možnost upravit ten model. Tady mám znázorněno nějaké video, které ukazuje, jak vlastně probíhá ten tisk. Hudební doprovod tak vybíral náš jednatel firmy, takže takové zajímavé. Je to v takových spartanských podmínkách, jenom vlastně na pracovišti kolegy, který zrovna nebyl přítomný, takže jsme opravdu narychlo vyhotovili nějaký takový prototyp. Celkově vyhotovení takových prototypů, tady se dělali dva v jednu chvíli, tak trvalo cca nějakých 5 až 6 hodin při nějaké menší rychlosti. Takže opravdu řekněme, že se dá zareagovat poměrně velice rychle, jak na případné úpravy ze strany zákazníka, tak úpravy například v případě nějakých technických překážek. Mimo to, že jsme byli schopni vyhotovit nějaké prototypy, těch prototypů bylo opravdu hodně, můžete se podívat pak k nám na stánek, tak jsme si řekli, proč to nepoužijete na něco dalšího, například vlastně tu 3D tiskárnu, takže tady vidíte na levé straně, že třeba tiskneme docela často nožičky ke klávesnici jednomu kolegovi, který je takový neurotický a občas prostě švihne tou klávesnicí o stůl, takže tam se to docela hodilo. A rovněž třeba posuné měřítko, které používáme při měření těch prototypů, tak jsme ztratili kryt baterie. Nebylo nic jednoduššího, než za pár minut vytisknout nový kryt baterie. Takže řekněme jenom tak pro zajímavost, že je to docela praktická věc, aspoň pro firmy typu vlastně nějakých takových, jako jsme my, kdy tam opravdu může dojít i k nějakým takovým problémům. Já už to nebudu dále zdržovat, v případě, že byste měli třeba nějaký zájem o nějakou, řekněme, speciální krabičku, ať už třeba na nějaký takový FTTH prvek nebo na nějaký jiný prvek,
tak se můžete zastavit u nás na stánku nebo se obrátit na svého obchodního zástupce, jestli máte přiděleného, případně nás můžete kontaktovat i na e-mailové adrese. A budeme rádi, když budete mít nějaký takový zájem. Děkuju moc krát za pozornost, to je ode mě vše. Super, díky moc.